Mým úkolem je vlastně, abych vám asi představil a zarámoval všechno, o čem budete mluvit dnes odpoledne, abyste vlastně věděli, jak to vlastně je, poněvadž náš mozek jsme my. A teď se s tím mozkem něco děje a není to dobrý. A čím víc tím se tomu tématu věnujeme na Yaleské univerzitě a ve světě, tak tím víc si já uvědomuju, že vlastně se jedná spíše o filozofickou otázku, která souvisí s tím, kam spěje naše společnost. Když tady mluvíme o našich dětích, tak my jsme jejich rodiče. My jsme jim tu technologii dali a každý z vás, včetně i mě, který ten mobilní telefon má v kapse, participuje v jejich destrukci. Takže tato přednáška není jenom o dětech, ale je to o vás a o tom našem světě a skončí tudíž s tou filozofií. Dneska víme, že ještě než se narodíme, náš mozek je jako tabula rasa. Já vám napřed vysvětlím trošku, jak to skutečně funguje z pohledu neurologa, takže vás během 5 minut naučím všechno, co vím já. Ještě než se narodíme, vlastně se začnou v tom mozku tvořit spoje. A vypadá to takhle, ten kombajn, který tam vidíte, to je vaše matka. Její zvuk, její nálada, všechno začne určovat strukturu vašeho mozku, takže začnou se spojovat buňky do různých sítí. A když se narodíme a když jsme starší, tak náš mozek vypadá metaforicky asi takhle, že máme určitý zvyky a zlozvyky, něco už je prostě zavedený, něco ještě čeká na to, aby se to zpracovalo. Mozek je velice komplexní orgán, má strašně moc buněk. To první číslo, těch 100 bilion, to je počet těch neuronů, které jsou v tom mozku, který vlastně starají se o tu paměť, o to přemýšlení. A každý z nich má 10 000 spojů. To znamená, že náš mozek funguje jako superkomputer v rychlosti trilion bitů za sekundu. To první, tady, 50 000 za den, já se vždycky ptám se zadní řady, kdo sedí v zadní řadě, tam je ten pán, který má modrý sako, který na mě kouká. Víte, co to číslo znamená? To je za trest za to, že sedíte v zadní řadě, víte? První číslo 50 000, co to může být? Nevím. To jsou nezávislé myšlenky, které máme za den, a 90% jdou přes oči a to druhý číslo 2000, 10 000, teď se zeptám té dámy s tou šálou, s tou modrou šálou. Ano, co to znamená to číslo 2000 u mužů, 10 000 u žen? Něco velice, dám vám kredit za to, je to počet vět za den. Ženy to musí rozebrat, poněvadž víc přemýšlí, ale stejně pouze 500 z nich něco znamená, tak všichni moc kecáme. Všechno začalo před 4 miliony lety s takovým primitivním mozkem a každých pár milion let se něco na to nabalovalo, až jsme se dostali před 200 000 lety na ten neokortex, který vlastně vypadá takhle. Tady vidíte ten nos na levé straně a takovou tu bavlnu, tam to je ten nejnovější kortex. A když se podíváme pod tu kůru a uděláme speciální obraz, tak tady jsou ty cesty, tady jsou ty trasy, které vlastně spojují ty různé části mozku a pak jsou tam ještě dálnice, které spojují hlubší části mozku. Když se podíváme zepředu, tak zprava to jde doleva, zleva to jde doprava. A když to rozřízneme na půl, tak vidíme, jak to jde z toho kortexu dolů do kmenu. A když se přiblížíme, vidíme, že to končí v takovém lese. A ještě se přiblížíme a tady jsou ty neurony a ty spoje. Proč vám tohle ukazuju? Abychom se přesvědčili, že mozek je anatomický orgán, který jako ústředna má svoji strukturu. Dříve jsme mysleli, že to má jen pár hlavních částí, ale dneska víme, že jich má strašně moc, je jich asi 40. Každá část dělá velice specifickou věc. Třeba ta modrá tady dole vepředu se stará o paměť a když při operaci já se dotknu mozku,
a zeptám se pacienta, co vidí, a on řekne tchýni a já udělám pst a vypálím tchýni a v tchýně přijde do ordinace a pacient řekne, je dobrý den, vy jste krásná paní, poněvadž si ji vůbec už nepamatuje. Tak skutečně všechno v mozku má svoje místo jako knihovna, která má své části a v těch částí to, co souvisí spolu, se dává jedno vedle druhého. Nové fakta, nové myšlenky čekají, aby šly do knihovny, ty starý čekají, aby šly ven. Když stárneme, anebo když jsme třeba bývalý prezident České republiky, tak náš mozek vypadá takhle, kde jsou díry a potřebujeme určitý pomůcky, poněvadž naše paměť se stane děravá. A co dělá mozek, když je paměť děravá? Slepí mezery a vytvoří nové paměti. Pokaždý, když vy si na cokoliv vzpomenete, aktivujete svoji paměť, čímž tu paměť můžete změnit, chtíc nebo nechtíc. Proto třeba starí lidi se můžou hádat vehementně o něčem, co vůbec neexistovalo. Poněvadž jsou absolutně přesvědčeni, že to existovalo, poněvadž si předělali tu paměť. Takže paměť nás i našich dětí je velice dynamická věc. Potřebuje dvě věci. Vyspat se. Pokud si budete pamatovat ten dnešek, tak to dáte do mozku dneska večer. Mimochodem strašně zajímavý výzkumy. Je tady někdo ze školství? Ministerstva něco? Dobře. Otevřete školy o půl hodinu později. Výsledky na standardizovaných testech se zlepší minimálně o 11%. Stejný učitel, stejný materiál. Děti se vyspí líp. To jsem vám dal radu, co? A napojení do engramu. To znamená, že nejenom, že se musíme vyspat, ale ty fakta se musí někam dostat. To, co to je engram, vám vysvětlím za minutu. Ale ta paměť má 3 fáze. Krátkodobá paměť, to je to, co děláme teď. Doufám, že si něco z toho budeme pamatovat. Pak se vytvoří dlouhodobá paměť, tomu říkáme laicky vědomost, a to je právě přes tu tvorbu engramu. Proč vám tohle vysvětluju? Poněvadž engramy se netvoří při používání sociálních sítí. Engramy se tvoří takhle. Máte baťoch, jdete s ním první den na dovolenou do Tater, příští rok jdete do Sardinie a třetí rok nevíte kam, podíváte se na ten baťoch a vzpomenete si, že jste byli v Tatrách a v Sardinii. Tím se vytvoří engram, což je pavučina různých faktů. Tím bohatší ta pavučina, tím lepší ta paměť, tím lepší ten mozek. To vede k tomu, že jste pak připraven vytvořit tomu, čemu říkáme laicky moudrost. Moudrost lze přes připojení vzdálených anatomických center a všimněte si, že neexistuje neurologicky žádná cesta od krátkodobé paměti k moudrosti. Není tam přímá cesta, musíte projít procesem, abyste vytvořili tyhle dálnice, které spojují vzdálené části mozku. Takže mozek tvoří mysl modifikuje mozek přes tvorbu spojů a spoje a jejich propojenost tvoří vědomost a moudrost. Jedná se o velice aktivní a hlavně interaktivní proces, aby ten mozek se vybudoval v plné síle. Aby to učení fungovalo, aby se tvořily nové spoje a silné spoje, aby jsme šli odsud sem až sem. A jak se to vlastně teda prakticky dělá? Dělá se to aktivně tím, že se musí porovnávat. To znamená, že se nekouká do obrazovky, ale že se stimuluje někým nebo něčím externě. A samozřejmě největší a nejlepší způsob pro porovnávání je nutit ten mozek, aby přemýšlel a aby dělal chyby. Poněvadž když mozek dělá chyby, znamená, že se učí. Chyby se mají odměňovat, ne trestat. Když někdo nedělá chyby, nepřemýšlí. A nejlepší mozek ve světě je ten, který udělal každou možnou chybu. A pro posilování spojů, tady jsou takové ty dynamické cesty pro učitele,
používat různé modality, to znamená rozebrat to, co učíme, rozebrat tu zkušenost, žít ve skutečném biologickém životě, dělit do částí, měnit místo a čas, přednášet to, co se učilo, spojit s emocí, diskutovat, gestikulovat, testovat. Tím víc, co děláme s naší hlavou, tím víc, co děláme s naším tělem při učení, tím líp se to naučíme, jednoduše řečeno. Na závěr dobrý mozek dovedete na dvě věci, najít ty fakta a třídit je, a tady je ta digitální technologie na to výborná. Ta nám ušetří tu cestu do té knihovny. Ta nám ušetří to vyhledávání, stačí to udělat pohodlně. Ale tam to končí, poněvadž nenabízí to, abychom přemýšleli o těch věcích a tvořili efektivní úvahy přes tu dynamickou část. Aby to všechno fungovalo, jsou tedy dvě věci, které nám v tom brání. Za tu první nemůžeme, za tu druhou můžeme. Ta první je to, že, jak jsem řekl na začátku, máme starší část, tu hlubší a tu novou část. Ta nová část toho mozku je tam vlastně, abychom přemýšleli o tom, o čem jsme přemýšleli. A ta stará část je velice emoční. A samozřejmě ta stará část je starší a umí to líp a ta většinou vyhraje v tom rozhodování. A právě proto všichni, ať to chceme nebo ne, se více vždycky na začátku řídíme tou představou. Ten první dojem, ta představa, v tomto případě ta představa třeba, že ta technologie je skutečně dobrá. Proto kupujeme noviny, které nepotřebujeme, bereme vitamíny, které nepotřebujeme, koupíme si hodinky, které nepotřebujeme, zvolíme ty politiky, které vlastně plní naší představu, i když třeba nejsou úplně ty nejlepší, jdeme do kasína, poněvadž máme představu, že vyhrajeme. A z neurologického nebo z neurofilosofického hlediska, když vůbec si nevíme rady, tak si to vymyslíme. Jako je třeba náboženství nebo i Bůh. Jak vypadá teda naše moderní společnost, když náš mozek vlastně nás dostal sem přes těch pár set tisíc let? Takhle vypadá ta naše evoluce zleva doprava. No a všechno už víte, tu technologii už známe, všichni jsme to vymysleli, už s tím pracujeme, já tomu moc nerozumím tomu všemu, ale máme prostě různé aspekty té digitální technologie, které jsou spojené i s novou řečí, kde se všechno prostě krátí. To taky nerozumím, poněvadž před mnoha lety moje asistentka mě napsala LOL, já si myslel, že je to lots of love, že je do mě zamilovaná, ale to nebylo ono. Tak jsem toho vzdál a šel jsem dál, takže takhle se prostě komunikuje. Tady už byla řeč, teď se dostáváme do statistik, které všichni znáte. Prakticky každý z nás ten mobilní telefon má, já ho mám, vy ho máte. Všichni jsme napojeni na internet. 60% z nás používáme sociální sítě a posíláme e-maily nalevo a napravo, i když 75% z nich nestojí za nic. Vy jste tady na tom trošku lepší než my v České republice, ale ne o moc. Průměrný občan kontroluje svůj mobil 50krát denně, e-mail 13 hodin, dívá se na obrazovku průměrně 7 hodin denně, hlavně co jsou teenagery. 25% komunikují dokonce doma přes mobil a víc než 50% lidí si zapnou mobilní telefon nebo něco digitálního, než si vyčistí zuby ráno. Takže na tramvajové zastávce to vypadá takhle, v kafetérii takhle, když se jede na výlet, takhle, všimněte si řidiče. Muzeum, snídaně, tady taky byla úžasný video té snídaně. Teď se dostáváme do větších problémů a k tomu nejhoršímu tady, to jsem si vyfotil v Praze, toto nešlo nevyfotit. Takže jak jsme na tom tady na Slovensku, no vy jste na tom trošku líp, to je počet minut strávených v digitálním světě, zelená televize, modrý laptop, zlatý smartphone, červený tablet. Tady vidíte Slovensko 1, 2, 3, 4, 5. ze spora, což je úžasný, kolem ani ne 400 minut denně, což by vlastně odpovídalo těch 6,5 hodin plus minus, to je vlastně ten průměr. Nejhorší jsou na tom samozřejmě v Indonésii, Filipín, Čína, tam je to skoro 550 hodin, 600 hodin denně. No,
tento snímek je asi 10-11 let starý a říká, že se nám vlastně navzdor všemu už děje docela dobře vlastně. Počet lidí, kteří žijou v chudobě, klesá, počet lidí, kteří žijou v nedemokratických zemích, klesá, což už není pravda. Počet dětí, který se narodí s postižením, klesá a lidí, kteří neumí číst a psát, ty taky je jich čím dál tím méně. Tak vlastně navzdor všemu žijeme v lepším světě. Nežijeme. Hloupneme. Od roku 2000 IQ vyspělých zemích všech lidí obecně řečeno se snižuje. Máme 33% nárůst úzkosti a deprese během posledních 10 let. Národní ústav duševního zdraví v České republice až 30% lidí trpí duševní nemocí, tady už o tom byla řeč. 40% studentů trpí těžkou, středně těžkou depresí během posledních 10 let. V Americe je to horší, tam je to na 50%, až tak, že American Preventive Services Task Force, což je taková nadnárodní organizace, vydala doporučení všem pediatrům, aby každý dítě při každé návštěvě screenovali pro úzkost a depresi. Ne očkování, ne úrazy, ale jestli jsou smutný. Proč se to neděje? Na to přišel už v roce 1964 Marshall McLuhan, který napsal knížku Understanding Media. A teď to víte vy. Z té první části víte, že tak, jak mozek se učí, je tak, jak mozek bude vypadat. Takže když já s váma budu mluvit a komunikovat, dejme tomu jenom textováním od malička, kde jsou 3 až 5 slov ve větě, až vám bude 15, vy nebudete umět napsat větu, která má 10 slov. Zkuste to doma, u svých dětí. Dejte jim tužku a papír, jak napíšou větu, která je gramotně smysluplná, která má 20-25 slov. Nedovedou to, pokud jsou na mobilním telefonu. Poněvadž nemají tam tu strukturu, nemají tam ten engram. Začneme s tím, co víme v neurologii, když se podíváme do obrazovky a když čteme tu stejnou informaci. Quiz číslo 2, dám vám tady 30 sekund, abyste si to přečetli. I když je to v češtině, myslím, že to pochopíte, že náš mozek čte na základě toho, že si pamatuje vzory. A kde ty vzory jsou na stránce? Když máme to v obrazovce, obrazovka nic takového nenabízí. Jsou 3 nebo 4 hlavní důvody, proč si pamatujeme věci líp, když je čteme z papíru. Dámy a pánové ze školství, kromě toho, že otevřete školy o půl hodinu později, když to vytisknete z počítače a dáte jim to do ruky, stejná třída, stejný materiál, stejná učitelka, lepší výsledky o 33%. Tak teď jsem vám zlepšil výsledky standardizovaných testů o 44,5%. Mozek vidí slova jako fyzické předměty, otáčení stránek dělí text do různých rámů, který si ten mozek pamatuje líp, a držení papíru rekrutuje víc neurologických aktivit do té paměti. Proto třeba malé děti, když se učí číst, psát nebo počítač, tak přeci jede jim pusinka. A nebo když počítají a učí se, tak dělají tohle. Že jo? Poněvadž se učí líp. Když se dostáváme k tomuhle z tomu, na té levé straně, tak se dostáváme k tomu nejhoršímu. Když dáme do vyhledávače mobilní telefony a negativní dopady, tak dostáváme víc než 4 miliony odkazů. A proč je dneska řeč o mobilních telefonech? Právě poněvadž oni jsou tím hlavním portálem do digitálního světa. Ne ten počítač, ne ten laptop, ale prostě ten telefon, který má každý. A
Problém s tím je, že vyžadují pozornost, i když jsou vypnutý, přerušení narušuje dialog, snižují kvalitu konverzace, empatie a jsou tím pádem horší výsledky v jednání, v práci a ve škole. A teď vy víte proč. Poněvadž prostě naruší konstrukci těch engramů. Nenabízí dvousměrný dialog. Je tady spoustu dalších efektů, o kterých byla a bude řeč taky. Prototyp toho, jak to vlastně neurologicky funguje, jsou sociální sítě a prototyp je Facebook. První ředitel Facebooku, Sean Parker, rezignoval na základě toho, že se dozvěděl, jak to funguje. Tady máte jeho citát. Je vymyšlená lidi zachytit, čas od času ti dá trochu dopaminu a Bůh ví, co to udělá s mozky našich dětí. To se potvrdilo v interním memorandum Facebooku v roku 2000. Naše algoritmy jsou takový, aby lidé trávili na naší sociální síti víc času. Co to vlastně znamená? Znamená to, že digitální technologie a sociální sítě jsou návykový. Když dám někoho, kdo používá sociální sítě 7 hodin nebo 5 hodin denně do magnetické rezonance, tak se jim rozsvítí určitá část mozku. Když tam dám pacienta, který bere heroin, rozsvítí se stejná část mozku. Mozek má jenom jednu trasu pro slast. Ne 2, ne 3, ne 4. Mobilní telefony jsou digitální heroin. To není názor. To je věda. A funguje to takhle. Tam máte ten dopamin, který spojuje ten frontální lalok, který rozhoduje o věcích, do těch hlubších struktur a aktivuje se, kdykoliv se nám daří dobře, nebo myslíme si, že se nám bude dařit dobře. To je vlastně podstata, dá se říci, našeho bytí. To je ten odměňový mechanismus. A když v Kalifornii vymysleli tohleto, tak mí kolegové z Yale, který tam sedí a měří ten dopamin pro ty programátory, na základě kterého ty programy se pak zavedou, řekli, Stando, teď to šlo skrz strop. Poněvadž z toho se musí stát tohle a zpátky na tohle. A už se vytvoří takzvaná dynamika, která vytvoří perfektní uzavřený návykový kruh. Otevřeme sociální sítě přes mobil, podíváme se, co tam je, kolik máme tohle, nebo jak vypadá ta spolužačka, nebo že on je tlustej, nebo on je blbej, nebo tady je kočička, nebo Bůh ví co. Komentujeme a čekáme, co se stane a zůstaneme v tom. A proto jsou ty děti na tom 7 až 9 hodin denně. Až tak, že jsme vytvořili různý akronymy, nomofobia. Víc než polovina dospívajících průzkum uvedla, že by raději přišla o končetinu, než o mobilní telefon. To jsem si nevymyslel. Ty děti už jsou na tom až tak. Víc než polovina dospělých, když jsou o tom moc líp, by raději ztratili peněženku se všemi doklady, než přišli o mobilní telefon. Stejně tak, jako někdo, kdo bere heroin, nechce ztratit stříkačku. A je to všechno podchycený FOMO, fear of missing out, strach, že prostě o něco přijdu. To je důvod, proč každý z vás má v kapse mobilní telefon teď. Proč jste ho nenechali doma dneska? O co přijdete? Jak to změní váš život? Takže stimulace vede ke stupidifikaci. Vítejte ve světě digitální technologie a mobilních telefonů. A funguje to neurologicky, poněvadž se stáváme všichni přeprogramovaní. Na základě toho, jak a co je nám dáno, tak reagujeme. Tohle je známý experiment z Harvardu, kde někdo, kdo měl spoustu kamarádů, jim poslal oznámení, že má narozeniny a všichni odepsali šťastný a veselý narozeniny. A pak za 14 dní jim poslal oznámení, dneska mám narozeniny a všichni zase odpověděli šťastný a veselý narozeniny. Akorát 27% jenom napsali HBD, což je Happy Birthday, poněvadž ani nechtěli to rozepsat jako Happy Birthday. No a takhle komunikuje naše mládež. V roce 2012 aspoň polovina z nich si vyměňovali jakékoliv informace osobně. Dneska jenom 32% naší mládeže komunikuje face to face.
Jinak to dělají přes digitální technologii. Jak je možný, že se naučí žít v dospělém světě, když si posílají SMSky? A jaký budou oni rodiče, když takhle dospívají? A když to sečteme a podečteme, až jim je 17 let, tak stráví dohromady 30 školních roků před obrazovkou. Mimo školu. Což se rovná 16 lety práce. Zdroje máte tady. My už to neurologicky víme u této generace, která je první, která je totálně odkojená moderní technologií, mají neschopnost prostě předvídat problémy, samozřejmě jsou úžasně rychlí, dovedou všechno všude najít, ale sečteno a podečteno prostě neschopnost se soustředit a hlavně neschopnost řešit problémy, poněvadž nemůžou zmačknout ten delete button. Když někdo nebo něco se jim stane, tak to nemůžou prostě vymazat a proto je tam ten nárůst úzkosti a deprese. Poněvadž jsou v pasti a neví, jak z ní ven. Takže neuropsychologické dopady, tvorba závislosti, nárůst psychických poruk, to tady už všechno bylo řečeno, mění způsob, jak mozek přebírá informace a podkopává evoluční schopnosti mozku a přirozený proces, jak mozek se učí. Poslední pop quiz, koho se zeptám, teď tam ty dámy s tím zlatým svetrem, prosím, která sedí takhle. Co vidíte a co nevidíte? Ale kdokoliv ví, můžete pomoci. Stádo slonů, ale jenom jeden má něco. Tak, poslední slon v Národním parku v Zimbabwe, který je má. Proč? Poněvadž ty slony se loví proto, aby ty kle vlastně se dostali do rukou pašeráků a prodali se na černém trhu. Tak si vytvořili genetickou mutaci, kde se narodili bez nich. Takže teď žijou veselé dál, akorát se jejich sociální struktura totálně rozpadla. Tohle je příklad de-evoluce, kde někdo nebo něco přichází o nějaký vyvinutý mechanismus. Dětská nemocnice Cincinnati přes pár tisíc pacientů od 3 do 13 let z roku 2020, aglomerace magnetické rezonance, pamatujete na ten snímek, kde tam byla taková ta dálnice, ta trasa z toho frontálního laloku dolů do toho temporálního, ten frontální lalok, tam jsou ty odměny a tady dole je centrum paměti. To, co je modrý, je zdravý, to, co je bílý, se rozpadává. Rozpadává se to s přímou souvislostí počtem hodin, co to dítě si kouká na obrazovku. Tím víc se to rozpadne. Tohle je příklad de-evoluce lidského mozku. Není žádný rozdíl mezi tím a tím. Tady je z té studie počet hodin dole a rychlost procesování na levé straně, takže nejlepší známka je 18, počet hodin v digitálním světě 0 a když se dostaneme na 19 hodin, což je samozřejmě drastický, ale na těch 7, dejme tomu ve prostřed, tak vidíte, že to klesne o polovinu, průměrně asi 10. Takže to, že digitální technologie škodí mozku, není názor. Já to vím, vy to víte teď. A vynálezci, kteří tu technologii vynalezli, to věděli. Tim Cook, Bill Gates, Steve Jobs nedovolili svým dětem, aby to měli doma. Oni věděli to, co věděl Sean Parker a co věděli mý kolegové v Silicon Valley. Poslali jejich děti do této školy. Waldorf School v Silicon Valley, jejich pár tady taky. Škola se vyznamená tím, že v ní nenajdete jeden jediný počítač. Americká pediatrická akademie to věděla a ví. Nejdůležitější snímek dnešní prezentace. Doporučení Světové zdravotnické organizace AAP, žádné obrazovky pro děti do 2 let. Nikdy.
2,5 let, maximum hodinu denně a více než 5 let, maximum 2 hodiny denně pouze se supervizí. Jestli chcete mít hloupý dítě, který trpí úzkosti a depresí, dejte jim počítač a mobilní telefon, když je jim 6 nebo 8 let. Tečka, konec. To není názor. Na co čekáte? Proč Slovenská pediatrická akademie nevydala stanovisko jako americká? Proč ministerstvo školství to dovoluje? Některé země už taky na to přišly. Ve Francii zakázali mobilní telefony ve všech školách do 16. Udělejte to. Zítra. V Číně zakázali videohry pro děti do 12 let. Udělejte to. Vím, že tady máme někoho z Francie, takže oni nám asi řeknou víc a moc se na to těším. Tady vidíte, jak vlastně začali přes menší kroky. Světový tisk to ví. Položte telefon, budete žít déle a zdravěji. Dneska víme, že to má i vážné důsledky i u dospělých. Zvýší to kortizol, krevní tlak a tak dále. Tady je od května tohoto roku 212 000 lidí, kteří používají mobilní telefon sledovaný. Pokud ho používáte víc než 30 minut denně, máte zvýšený riziko srdeční mrtvice a mozkového infarktu. Takže mozek jsme my. Volba myšlenky je závislá na naší schopnosti interpretovat, nejenom ji dostat. Mozek funguje přes pozitivní frustraci, musí být stimulován, aby přemýšlel, což znamená, že nepotřebujeme vlastně, aby někdo za nás přemýšlel a chceme vybudovat hlavně kritické myšlení, který vlastně souvisí se spokojeností a s úspěchem. Co tomu brání? Komerční zájmy. 90% všech informací, které dneska dostáváme přes digitální svět, jsou přes 2 firmy. Společnost, lékaři, my neděláme dost, škola a hlavně rodiče, protože rodiče jsou ti, kteří to těm dětem dali. Děti nemají žádný právo na nic, co se dá koupit. Mají právo na všechno, co se nedá koupit, na lásku, na výchovu. Ale nemají právo na to, aby měli nový mobilní telefon. To se rozhodli rodiči. Dát jim všechno znamená vzít jim možnost něco chtít. A jestli si myslíte, že jim to nabídne bezpečnost, tak dostanou se do hrozné situace 700% násadný riziko úrazu tím, že mají mobil. Poněvadž pořád do něho koukají, když jdou přes tu ulici nebo Bůh ví kde. Lékaři okamžitě vydat stanovisko k nebezpečí, okamžitě usilovat o zákaz mobilních telefonů ve všech škol a okamžitě zavést povinný screeningový programy pro děti, rodiče a učitele. Kdo z vás má dítě? Kdo z vás s tím dítětem chodí za dětským lékařem? Kdo z vás má lékaře, který se vás zeptal, kolik hodin denně to dítě stráví před obrazovkou? Asi tak. Když se ptáme, kolik cigaret kouříte, kolik piv pijete, proč se neptáme na to, co nejvíc ničí dětský mozek? To mluví o té společnosti. Nic z toho, co jsem vám řekl, není můj názor. Jsou to všechno studie, fakta a na to přišli daleko dřív lidi, kteří uměli myslet mnohonásobně líp než já. Karel Koska, Lorentz, Einstein, Hawking. Přemýšlíme o té roli té technologie. A jak jsme se sem dostali? Dostali jsme se sem do této situace, která je 25 let stará, tím, že se nám daří příliš dobře. I přes nedávné volby v každé zemi, i přesto, že si všude stěžujeme nikde víc než v Česku, nikdy se lidstvu nedařilo tak dobře jako dneska. Tak ta hrozba vědět, co nás může zabít, dáváme stranou, ignorujeme globální oteplování, nedostatek vody a tak dále. A ta druhá evoluční touha patřit do společnosti zůstává neomezená, posílená tou moderní technologií a vzniká z toho obrovský civilizační problém, poněvadž
Potřebujeme být přijetí a když máme k tomu návykovou cestu přes ten digitální svět, tak do ní spadneme. A proto každý z nás má ten mobilní telefon v kapse. Ale zároveň pravda a realita se začíná stávat pohyblivá, protože každý přeci to má, každý to může říct a tím pádem má každý pravdu. Takže pro děti a pro spoustu jiných lidí svět se stává relativní přes ten selfie. A nejenom to, ale i po smrti, když se dotknete tady toho hrobního kamene, tak ta holka se oživí a začne vám vyprávět o sobě, i když leží pod tím. Tady v Japonsku, aby ty děti se do toho mohly koukat pořád, taky vytvořili kameru, která začne blikat, kdyby vrazili do sloupu. No, tohle je snímek z roku 70, Arnold Palmer, takový fešák v Americe, šampion golfu. Já to miluji, protože ještě schodil se na golf, podívejte se, mají saka a kravaty a sukně, to je úžasný, na golfový turnaj. Stejný turnaj 2018. Když to nevyfotíte, tak to neexistuje. Jaká je teda realita? Že my se měníme, když jsme u té filozofii na závěr, ze skupin diversifikovaných členů a stáváme se víceméně obrovský mraveniště. Každý začíná nakupovat stejně jako každý druhý, dostáváme veškerou informaci ze stejných míst. To vše poprvé v naší 200 000 let staré evoluční historii. Takže všechno se začíná točit kolem té díry. Jaký jsou závěry? Digitální technologie není nikdy neutrální nástroj. My utváříme naše nástroje a naše nástroje utváří nás. Teď víte, jak to funguje. Více programovatelný svět znamená více programovatelný člověk. Jestli počítač bude umět myslet jako člověk a jestli máme učit naše děti, aby uměli s tím počítačem, není ta správná otázka. Ta správná otázka je, jestli naše děti budou umět myslet jinak než počítač. Každá technologie by se měla posoudit především z etického hlediska. To, že jsme to vymysleli a to, že je to návykový, neznamená, že je to dobrý. Život není o možnostech, ale o rovnováze. Pokud tam není rovnováha, tak jeden den někdo vypne proud. A naše budoucnost je určena pouze evolučními parametry. Tak, jak náš mozek funguje, je tak, jak my budeme vypadat za pár generací. Technologie ovlivňuje evoluční parametry. Technologie ovlivňuje mozek, a ne jen naopak. Takže úplně na závěr, kdo tu přemýšlí, my nebo počítač? A pro mě nejdůležitější ze všeho, kdo je tu šťastnější, a tady ten trend jde špatným směrem, jak jsme viděli a jak asi se dozvíte ještě párkrát. Co nejvíce ovlivňuje náš úspěch a spokojenost? Kvalitní vztahů. Harvard od roku 1938 sleduje asi 1500 lidí různých generací a konzistentně mají jeden a stejný závěr. Naše spokojenost, úspěch fyzický i finanční nejvíce souvisí s tím, jestli máme ne více než 5 až 7 skutečných biologických dobrých kamarádů a přátel. Proto ty děti v té Africe, v té škole, kde sedí na jedné lavici a mají křídu, jsou šťastnější, než jsou naše děti. Takže odpověď na tyto otázky bude znamenat, že skončíme buď takhle, anebo takhle. Já vám děkuji za možnost, že jsem vás hodil do totální deprese a zůstávám tady otevřen pro další komenty a otázky.